Hezký dobrý den. Co se to děje u plzeňské kašny Velbloud a proč se objevily věnce a květiny na Masarykově náměstí? I o tom budeme mluvit v nejnovějším dílu pořadu Plzeň v kostce. Já si myslím, že opravdu seniori jsou nejvíce ohroženou skupinou. I máme zkušenosti u nás na infekční klinice. Ukázalo nám to, že opravdu jakoby staří lidé jsou ohroženi nejtěžším průběhem a často teda i na onemocnění jakoby doplatí života. Takže určitě si myslím, že jakoby navržená strategie je výborná a že to může seniory zachránit. Samotná vakcinace je určitě otázkou pár minut. Spíš apelujeme na tu observaci po očkování, kdy teda chceme opravdu půl hodiny jako po vakcinaci pacienta ohlídat. Na podobné bázi už jsme si přáli mít vakcínu jakoby dlouhou dobu. Vakcína je opravdu bezpečná, podle mě velmi povedená. Teď je k dispozici, tak opravdu máme z toho velkou radost a věříme, že to pomůže. Cítím se výborně, žádný potíže nemáme. Doufáme, že po očkování to bude natolik dobrý, že se uvidíme s dětma, s vnoučatama a že ten okruh zase bude v pořádku tak jako předtím. Tak to bude velká sláva. A doufáme, že nás ostatní budou následovat. Když se tady člověk podívá po těch štítech, po tom stáří těch domů, to je krása. Manželé Markéta a Evžen Štajfovi patří mezi první Plzeňany, kteří se naočkovali. Mimochodem je jim oběma více než 90 let. A já jim za to moc děkuju, že šli takto příkladem. A chtěl bych poděkovat každému z vás, který se takto rozhodne. Městu Plzni velmi záleží na tom, abychom seniorům pomohli. Máme přichystanou speciální telefonní linku, čísla najdete zde a určitě na ně zavolejte. Poskytneme vám pomoc jak s registrací i s rezervací, tak i s doprovodem k očkovacímu centru. Já jsem pevně přesvědčen o tom, že právě očkování je cestou, která nám pomůže se vrátit do normálních kolejí. Plzeň si také letos připomněla narození prvního československého prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka. Kvůli pandemickým opatřením se vzpomínka na narození významného státníka místo tradičního pietního aktu s účastí veřejnosti omezila jen na umístění květin k památníku národního osvobození na Masarykově náměstí. Za město Plzeň je tam položil náměstek primátora Michal Vozobule. Tomáš Garrigua Masaryk se narodil 7. března 1850 v Hodoníně. V prezidentské funkci byl od roku 1918 do roku 1935. Zemřel 14. září 1937 v Lánech. Na mnoha místech Plzně, na zastávkách MHD, přímo v jejich vozech nebo třeba na úřadech můžeme vidět letáčky, které nás vyzývají k zodpovědnosti a dodržování současných přísných vládních opatření. Proč se město rozhodlo vlastní kampaní podpořit a připomínat lockdown? Slouží jednak k tomu, abychom dali vědět, jaká pravidla přesně platí od 1. března, tedy od zavedení toho takzvaného tvrdšího lockdownu, ale také chceme jim prostřednictvím vyzvat k tomu, aby byla dodržována základní pravidla, jako je pravidlo 3R nebo minimalizace sociálních kontaktů. Ta opatření trvají už dlouho, ty dopady jsou velmi těžké, ale bohužel stále nemocnice pracují na hraně svých kapacit a chceme prostřednictvím této kampaně pomoci právě našim zdravotníkům. Ale zároveň jsme si i řekli, zejména se hlášením lockdownu, který vlastně začal začátkem března, že je nutné na ty lidi nějakým způsobem i apelovat a vybrali jsme sbírku takových výzev, hesel, kdy prosíme, aby právě tím, že se budou chovat zodpovědně, vyjádřili svoji solidaritu. To se zdravotníky. Nemocnice v celém regionu jsou skutečně na hraně kapacity, ale Plzeň chápe, že sedět pořád doma nemůžeme, a tak kampaň města vyzývá k zodpovědnému chování třeba během procházek. Tak, aby zároveň dodržovali to, že by to mělo být se členy jedné domácnosti, neměli by se zhlukovat, když třeba jdou nakoupit a chtějí podpořit místní podnikatele u okénka kávu nebo tak, tak aby si nákup vzali, odnesli sebou a pohybovali se prostě v tom veřejném prostředí tak, aby se co nejméně mohli nakazit.
Plzeňské školky a školy chtějí do výuky mnohem víc zapojit studenty pedagogické fakulty. Podobně jako lékaři tráví významnou část studií přímo v nemocnici, by i budoucí učitelé a učitelky měli získávat zkušenosti přímo mezi dětmi. Pedagogická fakulta Západočeské univerzity vytvořila ve spolupráci s magistrátem města Plzně koncept nazvaný Plzeňská fakultní škola. Spolupráce by měla být výhodná obou straně. Školy a školky získají potřebnou výpomoc. Děti si užijí víc zábavy s mladými a nadšenými pedagogy a ti se zase na budoucí práci připraví přímo v reálném prostředí škol. Kašna Velbloud na plzeňském náměstí Republiky, která patří k novým dominantám centra města, prochází velkou opravou. Po 10 letech od instalace se v kamenné nádobě, kam voda dopadá, objevily trhliny a tak město muselo přikročit k rekonstrukci. Ta probíhá právě v těchto dnech a na starosti jí má odborná firma, která náklady vyčíslila na 350 tisíc korun. Při opravě bude do žulové nádoby kašny vložen kovový vnitřek, tedy jakási obří vana, a ta zabrání, aby se voda dostávala do puklin v kameni. Oprava bude hotová do konce března. Knihovna města Plzně nabízí své služby i v současné složité době plné vládních pandemických opatření. V ústřední knihovně v ulici Bedřicha Smetany i ve všech obvodních knihovnách fungují výdejní okénka, aby bylo možné si knihy, dokumenty, hry nebo třeba audiovizuální nosiče vyzvednout a vrátit. Vše je potřeba předem online objednat a také nahlásit přesný čas vyzvednutí, aby se u okének netvořily fronty a půjčování tak bylo zcela bezpečné. Samozřejmostí je také použití respirátoru nebo nanoroušky při pohybu kolem knihovního okénka. Stejně jako zbytek republiky, i Plzeň teď dusí přísná pandemická opatření. Pojďme to ještě chvíli vydržet. My pro vás hledáme zajímavé a dobré zprávy. Třeba o novém sportovním centru, které vyroste na Košutce.